FBC Kralupy uspořádal Evening Penalty Floorball turnaj trojic ve floorballových nájezdech v hale na Cukrovaru. Zúčastnilo se ho 21 týmů rozdělených do 4 skupin. První 4 týmy se hrály osmifinále, ze kterého vzešli semifinalisté. Tým tvořili 2 útočníci a brankář. První semifinále se hráli hráči Big Shock Therapy, jejich brankář měl červeno-černou výstroj, a hráči Sportcentra, jejich brankář měl černo-oranžovou výstroj. Sportcentrum zvítězilo 2-0 a bylo prvním finalistou. Druhý semifinalový souboj spolu svedli hráči Hvězdy z lavičky, brankář měl černou výstroj a Killing Brothers, jejich brankář měl černo-červenou výstroj. Hvězdy vyhráli 2-0 a postoupili do finále. Souboji o třetí místo porazili The Big Shock, Killing Brothers 2-1 a získali bronz. Napínavý byl finálový souboj, rozhodla až třetí série nájezdu. Hvězdy z lavičky zvítězily nad Sportcentrem 2-1. Tým Hvězd tvořili hráči prvoligové České Lípy a Sportcentrum současní i bývalí hráči pražské Sparty. Vyhlášení a předání cen provedl ředitel turnaje inženýr Jiří Cimler se svými spolupracovníky. Nejlepším hráčem byl David Vojíř z týmu Hvězdy z lavičky. Nejlepším brankařem byl vyhlášen Josef Bína ze Sportcentra. Vítězem turnaje jsou tedy Hvězdy z lavičky. Na druhém místě skončilo Sportcentrum a třetí místo v turnaji si vybojoval The Big Shock Therapy.